Na začátku asi převládají spíš mrzutý pocity po zápase. To převládají, no. Jako dostat 30 vteřin, jestli mi to bylo 30 vteřin před koncem gól na 3-2 je jak zamyšlení, no. Tak to je asi všechno, co bych tomu řekl. Měli jsme dneska opět nepovedený úvod do zápasu, podobně jako s Kometou. Je to trochu paradox po těch zápasech před reprepauzou. A nevím, jestli paradox, ale si myslím, že se i trošku odrazil na začátku toho zápasu. Zápas vlastně s Brnem, kdy jsme si byli trošku nervózní a tak ten začátek nebyl úplně ideální, ale já si myslím, že jsme se pak do toho zápasu dobře vrátili. A nevím, co dodat. No. Jako, mohli jsme tam vyhrát a jak proměnit nějaké šance a mohlo to být úplně jinak, než jak to dopadlo. Proběhlo nějaký fan v šatně po té výsledkově nepodařené první třetině? Ne, jsme si řekli, že vlastně budeme hrát jednoduše. Tam, myslím, že bylo jenom prvních 10 minut, bylo jako špatných, pak jsme se do toho nějak dostali. Dohráli jsme tu třetinu a řekli jsme si vlastně, že to budeme hrát jednoduše a napadat je hrát jim do těla, což nám druhou třetinu vycházelo. Měli jsme puky, trochu si říct, že většinu té druhé třetiny jsme hráli u nich v pásmu, nějaké šance jsme měli, dokonce dali jsme dva góly, což super a vrátili jsme se do zápasu. No, takže tak. Vrátili jsme se do zápasu právě díky tvýmu gólu, kde tě Klepa skvěle našel, vybavuješ si to? Jo, vybavu, tam byla střela, myslím, že od obránce, odražený puk do rohu a přesně jak jsme si říkali, rychle je napadat, dohrávat je, tak já jsem tam letěl, nějakým způsobem jsem vybojoval puk, hodil jsem ho na Klepu a šel jsem prostě do brány a Klepa mě nádherně našel a se štěstím to skončilo za golmanem. Ten gol nám trošku vlil novou krev do žil. Nakonec se nám to podařilo přetavit gol až v úplném závěru té druhé třetiny. Nešlo to už dřív třeba, nebo byla tam i trošku smůla od nás? Jo, tak samozřejmě to šlo dřív. Bohužel byly tam nějaké šance, které jsme neproměnili, ale i tak, sice jsme ho dali na konci třetiny, ale do třetí třetiny jsme šli do stavu 2-2 a s tím, že jsme prostě byli lepším týmem a že ten zápas otočíme a přehoupneme ho na naši stranu, no, což celou třetinu vlastně se nám nějak jako, nebo jsme se o to snažili, bohužel šance nějaký tam byly, které jsme neproměnili, smůla nebo nedůraz, zakončení, těžko říct. A pak 30 vteřin do konce, no, to jste viděli sami asi. Přes nepodařený závěr, třetí třetiny, co vzkázal fanouškům na závěr? Já bych jim vzkázal, že dneska byli úžasní, hnali nás dopředu. Myslím, že za celou kabinu, že nás mrzí, že ten zápas jsme nedotáhli do vítězného konce a nemohli jsme si zaspívat po zápase s dobrou náladou a vítězní chorály tady a doufám, že při nás přijdou podpořit na další domácí zápasy a my se jim to budeme snažit vynahradit a trošičku ty zápasy osladit, aby jsme měli vítěznou radost po zápase.